Remember. Člověk. Jeho podstatě. Kterou těžko vyjádříme slovy. Mně jeho příběhu. Začíná i končí května. Ty duchovní řeči. Mluví o dokonalosti, skromnosti, pokoře. Statečnosti, neunavnosti. Přicházíme v svém vědomí k tobě. Který jsi nikdy nedostal. Matečné pocházení a políbení. Nikdo se na tebe neusmá. Nikdo ti neřekl. Jsem rád, že se narodil. Nikdo se tě nezeptá. Potřebuješ pomoc. Přicházíme k tobě. A přicházím k tobě já, jako duše litostka. Která pozná do také lásky a úsměvu. Dotyky naděje. Dotyky pomoci a přátelství. Náš přítel a přítelkyně ve mně. Nejsi sám. Raduj se z toho, že jsi. I kdyby ze tvého srdce vycházela zášť, z tvého dechu květiny zášť, i kdyby z tvého pohledu vytekla hořící směra. Protože jestliže tě vnímám, byť v této podobě, vnímám tě v existenci Boží. A Bůh je láska a srýtování. V tomto okamžiku odbíjí hodina milosti, hodina soucítění. Vnímám tě nyní.
háze. Škýněry jedovaté a jedovaté. Láska kouzelní pse, které se klaní. Má moc z nich učinit květy nádherné. Jestliže ti odpustím a jestliže ty podpsuky šli. Jestliže srdce mého odpuštění a srdce tvé lítosti skanou. Na všechny dovedte, co si mi postavila cestu. Proměňuj se v květiny, které voní. Září krása. Aby se proměnil. Aby byl zázrak učiněn, je zapotřebí nás dva. A doteku lásky v naše. Nádherné květy, proměněné z výdechu a výkalu zlého myšlení a cítění, zášky, nepřátelství a úkladů. Jsou skutečnosti. Voní a září. Kristově srdci. Nejsou domněnko nebo pouhou fantazii. Protože tajemství zázraků Božích srdce je již v počátku realizováno odpuštění jedné strany. Jestliže ten, komu je ubližováno odpustí, odpustí v plnosti. Zář tohoto odpuští, protože je spojená s láskou Krista. Promění je ústa i srdce, i zrak, které dešti květy zá. Proměno květu zlá v květy dobrá. Nebeská zahrada Božího srdce oprývá na konečném květu, která nás zvučte. Protože spojením dvou pera, dvou slzí. To, kdo odpustil. A to, kdo lituje. Vzniká nový nekonečný vesmír. Čísla 8.
Vampira. Spojení. Tak jak jednotlivci přes skupiny si pokvěty za necesty jiných, tak činí i níž já některých národ. A protože v srdci Krista existují pouze kvity dobré a kvity zářivé, na cestách těchto lidí budou zářit pouze kvity dobré a lásky. Jestliže ten, kdo sruší síru a klade květy úkladů a nenávisky a pomsty a nepřátelst. Květy záporu, jádů a štítů, jedovatých pravouků. A nelituje svého činu a neraduje se z odpovědí. Nevídá pero, která vše mění v dobře. Zůstává ve své realitě těchto zlých květů. Že tam byl vydán úřad k Boží pro tyto situace. Že ten, kdo v určitém daném čase nevydá lítost nad svými skutky a nevydá to úplná a snahu po nápravě. Ocitne se sám uprostřed květoza, které kladly jinému do cesty. Oni se stanou jeho přítomností. Protože hlavu smutlí na vodách jezera, které je průzračné. A jedovatý hád. V bahně. A bahně. A na hostinných skalách. Kdo pěstuje růže, má kolem sebe růže a bude mít kolem sebe růže. A kdo pěstuje hady, jenom symbol psa, nikoliv skutečných zvířat, skutečných tvarů, kterým vydáváme lásku a pomáhá psa.
byť by měli jet na jazyku. Kdo posílá hejna sršnu a vyškýpají toho druhého, neví, že se mu brzy vrátí zpátky, aby se vrhli na jeho tělo a na jeho kůži. Přicházíme k tobě, který mi dáváš květy za. A prosíme tě nečím tak. Cokoliv člověk činí, činí sám sobě. A je jenom otázka času. Kdy to pocítí na vlastní kůži a na vlastní duši. Protože ten prostor, který je mezi ním a tím, koho napadá, je prostor jeho existence. Jeho vlastní existence. Naše duše touží vidět dvě perly vedle sebe. Jedna bez druhé nemůže být. Svoboda a sladkost odpuštění. A svoboda a sladkost. Zbavení se vin. Dokud takto spolu nevytvoříme číslo osob. V prostoru, který chceme spolu obývat, vždy bude vládnout bez zpráv. Přetvářka. A otroctví. Jsem svobodný člověk. Kéž i ty, který se klaníš květům za. Kéž i ty jsi svobodný. Že budeme propojeni s Kristem. A zakotvení do myšlenky, že dobro a láska jsou přítomnosti. A v nich budeme umývat své myšlenky, své ústa a svoje místa. Člověk ve svém vědomí to pozná. Zář lásky, její moc a její mocné světlo dokáže zastavit ruku s pozvednutou zbraní, zavřít ústa, která chrání nás
uklidnitmeš se. Přicházím k tobě s touto zvěstí. Hluboké pokoře ve své nedokonalosti. Bože, dej mu sílu. Proměňovat i mé myšlenky, které jsem kdysi položila na cestu jiných, v krásné květy. Protože dokud já neproměním květy lásky, ty květy, které jsem položil do cesty jiných, ty květy, které byly květinami za, anebo si tolik podpají, nemohu očekávat od těch lidí, že sami své květy zla budou proměňovat. Začněme totiž na svých cestách od svého okamžiku zrození, spokoja, hluboké vážnosti. Klečíme před tebou, Kriste. Ozář v naší duši naše životní cesty. Tohoto života i životu minulý. Abychom uviděli květiny, které se nepodobají lásce k plným květům. Abychom nad nimi mohli zaplat. A vztáhnout ruce k těm, kterým jsme je vydali a položili na cestu. Když víme, jak pálí je tě, jak jsou smrtonosné a zkázanosné. Stydíme se za ně. Komu jsme je dali o odpuštění. A z našich očí kane perla. Jenom člověk, který dokáže vyrovnit, vytvořit dvě pera. Může nadávat ruce k tomu, koho vidí rozsévat, kdy zavrát.
jedovaté hady, jedovaté škýry, jedovaté hlavě. Jenom kdo vyronil tyto dvě pera, je dostatečně silný a vůně květu za a neusmrtí. A jen jedovatý had, škýr a jiné jedovatá. Bože Kriste, odzeď naše místo, naše srdce, naše dva. Budeme lít každý tyto dvě pera, budeme mléky. A před námi se rozvine spirála nekonečného dobra a lásky. S nekonečným počtem květů.